продължаваме с електронната късността по времето на Анатолия, какво на друг Анатолия, във подаме, пият, смирема, да удои, смирем, като стъп, смирема, астрин, с гамачки, езеро, колак, тарайла, изхан, проиждявай, нас от горящи чеката, никой, сърпети, а достана на сънка, хоталу, иде са ерб, и десетер, то отдавжен по prvá v roce 1903 tento hotel. A od té doby každé léto funguje. Letos je na léto otevírali 1. června. Sezóna je tady krátká. Červen, červenec, srpen a na začátku září se zavírá. Hotel se nachází na silnici, která vede do areálu letního lyžování. Areál letního lyžování nese název Strid podle města Dole údolí. Takže Strid, areál letního lyžování. Lyžuje se tady v nadmořské výšce od 1060 metrů nad mořem do 1300 metrů nad mořem. Je tady jsou tady pouhé 4 kilometry sjezdové, 3 kilometry modrý, kilometr červený, jeden vlek a areál funguje vždycky červen, začátek června až polovina července. Pro letošní sezónu už lyžování končilo. Pro zajímavost jednodenní tiket je vedení permanentka na lyžování, tady jde na 490 norských korun, nebo letos vyšla na 490 norských korun a lyžovalo se tady jen od 11 do 4, jenom 5 hodin den. Budeme pokračovat dále, hrozně pohlavní. Teď jsme odpočili, měníme závoru, a to silnice na zimu zavřeno. Když byste někdo chtěl po večeři se třeba ještě více na vyhlídku, nebo kdo nemáte po večeři, tak zkrátka po ubytování, tak máme to asi kilometr 400 metrů k hotelu, tak jestli ještě seberete síly, tak si se můžete určitě zajít na procházku. Tady na této silnici určitě večer provoz nebude. Tady když pojede pár aut do hotelu, tak tady určitě večer provoz nebude. Západ slunce nevypadá, hodně se tlačilo v údolí mračit, ale pro zajímavost slunčko zapadá 22.50 a vychází 4.23. Už jsme hodně na spolu.